Vítejte zpátky a dnes se podíváme na další vylepšování. A vzhledem k tomu, že jsem nedostal žádný dárek a nedostal jsem předtím peníze, tak jsem je všechny využil. No, skoro. A koupil jsem 10 výtažků přežití. A můžu vylepšovat. No, takže asi tak. Nevím, prostě mi to přišlo jako zajímavost, protože hej, je velký event, je 300%, ale Pavel mi nic neposlal, že jo? Už asi je se mnou nespokojen, protože jsem točil jiné hry, chtěl po mně lolko, já lolko nenatočím, takže bohužel. No, nevadí. Anyways, takže jako máme nějaké štěstí. Na druhou stranu máme nějaké, máme vůbec ty svitky. No, jako já můžu zkusit dát do archivu, kde se složí. Jop, svitky máme. Takže máme svitky, máme snižováky. Ale nemáme výtažky, což jako bude naše taková brzda. Což vel, snažili jsme se, něčeho jsme dosáhli, takže musíme to brát pozitivně. Jo, já jsem zapomněl, že mám docela pěkné věci. Jsem to úplně zapomněl, no nevadí. No, takže čím bychom začali, no, jako, to je taky pěkné 21, jako jsou to krásné už věci, jako nebudu lhát, o tom se mi jako ve snu nezdálo, jo, to, jako o tom žádné. Epické taky už budou, jako, tak protože já jsem je teď dráždil docela, no, jak to jak vidím, tak jako, budu ještě dneska. Dneska, když je ta 300, tak asi se pokusím tohle ne, něco vytáhnout, ale nepočítám, že to bude good. Nejnižší je toto, takže s tím bych asi měl začít. Pravděpodobně to rupne, takže nevadí, no. Ale tak jako pod 19 se nedostanu díky toho velkého, že jo. No, to, že se nedostanu níž, ještě neznamená, že se dostanu výš. Yikes, no. Jako ty věci jsou hrozně krásné. Jako kdybych to viděl u někoho, tak bych mu to záviděl upřímně. Jako musím si sáhnout na srdce, že jo. Jako fakt. To je něco extra, no, pro mě, z mého pohledu je to opravdu krásné, no. Well, už to ruplo. Tak můžeme zkusit něco s malým, no. Co ale v rupnem s malým. Jako, ještě nemám helmu jako vyšší, na druhou stranu, jako vyplácat si to na helmě. Jinak Mr. Deadmana jsem zase nenašel, takže již teď už nemám pořádně ani vylepšováky, takže on by mi musel jedině podarovat jako výtažky, abych mu něco... Jako to by byl docela dobrý deal za výtažky, že bych rupal mu. Protože já mám štěstí, že jo, já mám svitky, mě jediné chybí výtažky, no. Co tam dát, jako no... To už je 23, jako tam by se hodila tu knížku tam, ale to je blbost. Tohle stejně nevíde, takže to tam dám pro srandu a budu mít 2 19. Jen tak, prostě zkusíme. Oh, what the fuck? Co to, to co bylo? Prostě wood? Excuse me? What the hell was that?
The fuck was that, man? Oh, hezký, hezký. To se mi páčí. Vím, že já teď tam mám velký. Já potřebuji zničit velký. Že na čem? Já nechci zbytečně jako... Já nevím, jestli zničit tu helmu, jako ona by byla cool, ale... Jak když o to přijdu, tak to bude zlý. No, já vím, no. Já vím. Tak jako já tam můžu dát knížku, jako doslova tu nemám žádný jiný item. OK, fair point, jako mám tu kalhoty, no, jako můžu dát kalhoty. Kalhoty jsou asi lepší než knížka, upřímně. Mě děsí to, že já si vylepšu na vyšší plusy prostě itemy na level 9 a potom půjdu na svůj main postavu a tam budu být totální sračky. Což jako upřímně main postava by měla být tato, jo. A mám tu fucking osmnáctky. Jako kuš se mi vyvedla, jo. Ten šperk taky. Ale ty boty jsem nechtěl kvůli toho efektu, no. Jako teď by asi šli nahoru, co já vím. Teď by to asi pravděpodobně šlo. Což by bylo hodně cool, že jo. Protože jsou to 48. Ty boty aspoň. No dobře, no, ale pokud přijdu o efekt, tak budu neskutečně naštvaný. Jako hodně. Jako od 1 do 10, asi tak 20, jo. Ale... Zkusíme 300% event, dám tam 200, což je kurevsky hodně velké, na plus 17 a musí to vyjít. Hezky. Hezky. Tak můžu jít zkusit nahoru, když už mám ten velký, že jo? Když už mám ten velký. A tyhle rupnou, o co? No jistě, to je úplná klasika, to je totální klasika, když se jedná o nějaký item, který jako je nějak hodnotný, tak prostě ne, nepotřebuješ. Když se potom jedná o item, který je na level 9, si se s ním zahraju pravděpodobně, jo? Ale je to viditelně pro všechny ostatní trash, tak nope. To nebudeš si vylepšovat. To je klasika. Wow. Wow. Co na to mám říct? Jako, no. Jako nevyšlo to. Mám tam dát ty ruce. Jako můžu, ale... Jako jestli přijdu o efekt, tak... Jako si budu tlouct do hlavy. Jako dám tam 200, no, snad to vyjde. Jako mám málo těch výtahů, tak mi je nech aspoň plus. Hezký, hezký, no tak nemusím ani měnit, to je výborný. Za to jsem rád, za to jsem neskutečně rád, že jako... To nemusím dělat s tím kraviny. To je dobrý. To je fajn. Tak si ukáž, pojď nahoru. Tak prý ne. A tak zkusíme něco jiného. Zas. Hezky. Vím, že já teď nemůžu z devatnáctky, tak tam dám tuhle devatnáctku. Ta tam dlouho nebyla. Se ukáž. Jako... Já tu ale potřebuji zrupnout do dolů, no. Tu, ten velký výtah. Jako, nenechalo mě to jako čekat dlouho. Já nebudu mít 200. Jako ještě nějaké mám, ale jako krátí se to tak logicky, že jo. Mít nekonečné zásoby. Přece jenom Pavel je jenom člověk, nemůže mi dát vole všechny věci.
Takže můžeme se sedat tam armor, no. To zkusíme. Tak to zkusíme prostě, no. Au, tohle bolelo. Tohle bolelo. Už nebudu mít nic na 21. Jako mám ten armor, ale zbytečně ho ničit. Tak se ukaž. Věřím ti, výtahu. Vidím to, že zbytečně věřím. Věřím v absolutní nesmysly. Tak aspoň to brnění. No. Já už jich moc nemám, já bych to měl střídat to, ať dám pokusy fakt na ty věci, co jsou užitečné. Hezky! Hodně pěkný. Nebudu nabírat vojáky teď. Hezky! Tak musím jít do kalhodna, jako já za to nemůžu. Já musím prostě. Já nemám jinou možnost. Jako ruplo to. To by tak jo, jdeme na to. Velký pokus. S malým výtahem. Hezky! No, tak to už je pěkná bota. Tak to je pěkná bota. Hezká bota, nebudu lhát, to už je krásný. Hezky! Pojď! Pojď! To nevíde, ale pro tu prdel. Oh my fucking god. Jesus. Plus 26. Okay. Tak to je docela brutální. Jako není to nejlepší armor na level 9, protože jako Orion Běc mě tak trošku překonal ve všem. Ale jako jsem za něj neskutečně vděčný. Tohle je jiná síla teda. Dokonce už hodnota toho itemu je 400 stříbra, to je nádhera. To už jako je nádhera, no. To už nebudu lhát, ale to je síla. Pojď. To už nevíde. Ale, what the fuck? OK, tak tohle nějak jede. Tohle nějak jede. Že by jsme dali řadu? Pojď. To už jsem chtěl moc. Ale holy shit. Fuh, na to, že předtím jsem nedal žádnou 24 jako ever, tak teď to lítá, jo. 300% ever je real, 300% event je real teda. To nebudu lhát. Takže bych fakt jako začal vylepšovat ty další věci, jako helmu. Jako bylo by to hodně nice, ale jako já ji dropnu, že jo. Byl bych za ní mega rád, že bych měl fakt jako jeden set, který by byl jako fakt epic. Já nemám na to moc jako vylepšováku, no, to je pravda.
souhlasit s tím. Tohle je asi škoda, Rupáteku. To ty kalhoty jsou docela cool. Ale zničit si je nutně, když já se nedostanu s nima nahoru. Asi půjdu do té helmy, no. Zkusíme to. Sice asi rupné, ale... No. To bylo zlý. To jsem možná neměl dělat. A tak zase bez toho, aniž bych se pokusil, tak to nikam nevytáhnu. To teď jsem viděl, že jsem fakt jako zkoušel to brnění a šlo blbě. Hezký, hezký. Ale nakonec se dostalo jako zpátky, jo. A ještě někam do nějakých nebeských výšin, jo. Takže nebudu lhát, to mě jako velice potěšilo. Si musím zrupnout zase velký. No, tak to moc se nezruplo teda. Říkám, že musím zrupnout velký. Si nechápeš? A potom můžu jet s tím malým. Jo, ten je dole. Tak teď potřebuji 300, protože došly. Jako ty 300 jsou brutální, jo. Nevím, proč je Gameforge takhle pustilo volně, ale pff, počkej, že by? Ahoj. No konečně si mi přišel vylepšit věci. Já jsem si ho ani nevšiml. To jako můžu. Jako já nemám ani ty velké, takže nemůžu rupnout asi nic, co? Jako, kdyby tu byl trošku dřív, tak by mu to možná všechno nevyplácal, ale ty to nevíde, přesně kecám určitě. A tak musím se pokusit, Jesus Christ, od toho je ta hra, abych zkoušel. Jako vyšlo to. Jako je to těžko, no. Aha, on už má 24. Ten armor bych mohl zkusit. Jako já jsem stejně potřeboval itemy, které bych jako rupal mezi tím, ale on přišel pozdě, no. Co já s ním mám dělat? Jako můžu mu poslat pecku a můžeme tam dát pokus pro mě za mě. A už to moc nemám, to je pravda. On je Mr. Deathman, OK. Takový bait, bych mu to vzal a už mu nevrátil, vole, jeho krásný střed 48. A tam má magii, takže s tou magií to bude asi hard. Mám ještě něco plus 21 nebo ne? Já mám tohle, ale jako to je velká šance, že o to prostě přijdu a já se toho bojím docela. Hele, jsem ve skupině. A co, budu jako dobývat, nebo co? Prej dobývat v roce 2020.
Jak zpět? Já nebudu dobývat, ještě mě zabijou a budu mrtvej. To je docela nebezpečný. Je. To není on. To taky není on. A tak co tu budu dělat, hoši? Já tady správně nemám ani bejt. Je to dobité nebo není? Já nevím, kde on je. No je tady u portu. Zdravím do videa. Jak mě volají zpět? Já budu bojovat nebo co? Je tohle to bojovací, vylepšovací video? Já reálně budu ještě dobývat. A tak co ještě mám dělat? Helma šli dopoledna, zbytek padlo na 15, jo. Fíš. Nechtěl bych teda. Jsem nikdy skoro nehrál jako dobývání takto. 3-9, jako dělám trošku větší damage než level 9, ale že by to bylo extra lepší, bych zase neřekl. Ještě jsem splnil úkol, ty vole. A už je v háji. To je klasika, ne? Přemýšlej rychle, protože já jsem schopný ty výtažky poslat do prdel. Proč mám furt kůž? To co? Se zalagoval nějak. Já to zkoušel. Jo, takhle. On zkoušel mé škrtství. Aha, tak to jo. Jako teď je to horší, ale teoreticky já jsem teď fakt potřeboval item plus 19, abych na něm schazoval ty velké, jo. Takže kdyby náhodou vyšlo ten armor, tak jako proč ne? Oh no, já umřu. Už jsou nějací nepřátelé. Oh no. Kámo, WTF debuff i bez levelu 9, to jsem neviděl. Je nějaký kněz, ale já ho nevidím. To je kněz? Já ty jména vůbec nepoznám. Jako některé. Tu je kněz. Ty nebudeš dávat ty bubly, hele, to se mi nelíbí od tebe. Já jsem nováček. Ty jako já jsem s tou postavou fakt moc nehrál jako dobka. Jako spíš celkově. Moje, i kdyby se fakt počítali odehrané hodiny na téhle postavě, i s expením, tak by to bylo méně než na tom levelu 9. Já ho budu provokovat teď. Jako rýp. Kde oni jsou na středu? Já jsem velký level, já nesmím umírat, protože jinak přijdu o pověst a to je zlý. To se mi nelíbí tohle. Jo, tu můžu mlátit, to není klon výjimečně. To můžu taky. Ten taky není klon. Jako šrotuje mu to, ale asi nebude chtít. Hádám. Na to, že mám kůž plus 20 fucking... Co mám za šperky? A já nemám zlé šperky.
štěstí. Jako není to world class, ale na to, že mám 26 kuší, tak jsem bral, že budu trhat víc. A upřímně ten level 9, díky těm šperkům, co tam má, tak jako není to špatné. To teď, když si to porovnám, tak doslova mám tam loop, že jo. Což je jakoby rychlejší třída, ale jako slabší damage, jo. A řekl bych, že ten damage není zas tak extra rozdílný, jako čekal jsem brutálně jiné škody, jo. Že bych trhal fakt třeba o, já nevím, 2-3 tisíce víc, ale to není takové, jako. OK, teď jsem hitnul, ale protože má zničený armor, jo. Teď jsem hitnul, teda upřímně, ale. Jo, on má bublu. Už nemá, ok, díky. Je docela dost, nás si zabijou, co? To je zlý. Jsem hrozně dlouho nehrál. Jo, já mám vyhnutí i na. Jo, on musí být ve městě. Nemusí být, on může použít kovadlinu a zapečetit to a předat mi to buď růčo, nebo předat to, poslat to ze středu. Proč by nešla? No počkej, proč mě portuje do středu? Vidíte, já jsem 5 cm, WTF? Ještě mi to dal demáš. Jo, já vlastně černám. Aha. To je pro mě novinka. Já jsem prostě totálně největší noob teď. Já to vůbec neumím hrát. A jako hodně, jako. Já vím, že ho teď trošku trolím, ale. Tak ono to jde. Tuším, nechci kecat, ale myslím, že jo. Já jsem to poslal z pevnosti, ne? Nebo já jsem to poslal z toho? Já teď nevím. Já teď nechci kecat. Já jsem to tak trošku natvrdlý a hraju s vysokou postavu a nevím, jak jsem k ní přišel. Jako expil jsem ji, ale já jsem fakt s ní nehrál jako dupko. Kolik tu mám války? No, jako nic moc. Doslova nic. To někdo je zelený, to jsem v životě nežral. Jak se portnul, jaký hajzl? To nedáme, to nedáme, je hodně. To f, neodhazuj mě, ty si to sakra dovoluješ ke mně. To f, jaký odhod tady? Už zase jsou tu všichni rily. To asi nedobijem nic, pokud se budou portovat takhle. No.
Tohle je trošku o ničem. Já zase musím mít tu flašku. Oni už jsou v tom ve městě, lol. Tak mě aspoň portněte do města, když jdete do kino města. Tak what the fuck? Tak co mám dělat? Tady nikdo nic nemluví. To je hrozný. Tak už mi to můžeš předat. Jsem tady. Můžu ti dát pokus a ono to rupne a všichni můžeme být fucking happy. Ne, tak třeba mu to vyjde, co já vím. Třeba, jo. Tam dám pokus. To teď mi to nevíde, jako na svinu, ale... Tak dá mi to nakonec, tak výborně. Aha, tak mi to nedá. OK. Tak jo, tak tam dám pokus. Ty to vyšlo. Jo, nevyšlo to, hele. Nevyšlo to. No, tak aspoň víš, že si o nic nepřišel, no, tak jako. Škoda, škoda. Já už jsem tam dal 300, no tak to musím, no, bohužel. Já to chci vylepšit, ale. Jako, já bych rád, jo, nechce se tam. Jdu na sraní, že tohle vylepšuju věci na level 9. Oni tam potí krev na dobku. Co mi to ruplo, ty kaloty nechcou. Jako, ty kaloty nechcou, jo, ale jako jsou mezi item, tak to dobré. Ne, krucinál. Ta přilba asi nepůjde, no, jsem to měl nechat na té 22. No, nebo možná. Tak mezi item, jako aspoň víš, co by se stalo s tím středem, kdybys mi ho dal. Byl by plus 20. Jako, co ti na to mám říct? No, jako, viděl bys plus 1, to je docela dobrý. A tak jako no, nevím. OK, duplo to. Tak, teď můžu zase jít. Dej tam ten přežití. What the fuck? Jako přežilo to poslední mistra. Ale no tak. Tohle byla škoda. Tohle byla čistě škoda, no. Ach, jo. Jako já mám ještě mistráky. Nějaké. Jak zpět? Vždyť jste říkají, že je konec dobka. WTF? Jsem naštván. Tady někdo pěkně kecá. Tady někdo pěkně kecá. Tam najedu a zhebnu. Jako ne, že bych nedělal něco jiného. Zpět. Ok. Tak počkám, no. Jak mě nechcou, abych jel do první líny. Tak já jsem zvyklý z levelu 9. No tak. Jdi tu sem. OK, držím tady hlídku. Chill, man. Vylepší něco mezi tím. Chci říct. No, jako musím tu helmu zase tahat. Bohužel, jako rupla, no tak jako musím. Hezky. Tak tam dám kalhoty, jo.
Tak aspoň uvidí, že si by vyšel ten střed, nebo ne? Nevyšel by, bohužel. Je mi to líto. Jako snaha je, ale jako nechce se tomu středu. Jaj. Tomu se fakt nechce nějak. Poslední, jo? Poslední velký výtah. Asi to vylepším mezi tím. Chci říct. Tak nevylepším nic, bohužel. Rip helma, měl jsem se na ní vysrat. Tak jo, budeme končit. Budeme končit, já počkám. Všichni tam nejdou, takže já čekám. Čekám, až zahřím. Tak jo, dám tam poslední tři pokusy a bude, aha. Já nemůžu si dávat vylepšováky, to je zajímavé. Hodil by se mi luk, díky. Ach jo. Tak, ještě tenhle. Zkusíme. A ještě poslední věc a končíme. Oh! Je to tam? Tak jo. Fuck you. Chci říct. Hello, hello. Šup ho tam. On už to vidí, protože tam je někdo jejich. Jako to požehnání nebylo špatné, jako nebudu lhát, ale to bylo docela kurevsky cool, no. Dáme si kryta a jdeme do jedet, lol. Tak jo, tak se mějte. A čau. Nemůže to, fakt, nemůžem to čau dát ještě jednou. Já to cítím. Tak ještě jednou. Představte si čau. Čau. Ej, je to tam!